Zdravím mý milí čtenáři a vítám vás u nového videa a tohle video bude takové trošičku speciální, protože jsem se domluvila s Audiotékou, že pro vás natočím video o audioknížkách. Přesněji řečeno budu odpovídat na otázky, které mi Audiotéka dala. Protože, nevím jestli to víte, ale vlastně minulý týden nebo před časem vyšla moje druhá audioknížka a to Říkala si o to od autorky Louise O'Neill a rozhodli jsme se vlastně takhle trošku zapromovat tu audioknížku. Takže doufám, že se z tohoto videa něco dozvíte, že vás to bude bavit a budu moc ráda, když si audioknížku Říkala si o to poslechnete. Ale jdu vám teda odpovědět na otázky. První otázka. Jaký máte názor na knihu po případě srovnání s autorčinou první knížkou Only Ever Yours? Takže já musím říct si, že jsem četla obě dvě knížky, jak Only Ever Yours, tak Asking for It, neboli Říkala si o to, kterou jsem později i načetla. A musím se přiznat, že trošičku více se mi líbila právě tato knížka. Tato knížka je dystopická, odehrává se v jakémsi budoucím světě a jde tam o to, že zatímco muži vyrůstají v normálním světě jako dnes, tak ženy jsou vychovávány v instituci, která vlastně je převychovává tak, aby byly nástrojem, jakousi věcí jenom pro muže. A mně se to v dobu, kdy jsem to četla asi před 4 lety, hrozně líbilo a zároveň mě to děsilo. Ale vůbec tím neschazuji právě tuto knížku, kterou jsem měla i tu možnost načíst, a to Asking for It, neboli Říkala si o to, protože tato knížka zase vůbec není dystopická a zabývá se aktuálním problémem, který hýbe i dnešní společnosti. Takže si myslím, že je to velmi důležité dílo, pojednává o 12-leté Emmě O'Donovanové, která má všechno, je populární, krásná, oblíbená, ale bohužel si to i uvědomuje, což je dost často velký problém. Ale jednoho večera se vydá na party, jako každou jinou, protože ona samozřejmě chodí často i na party. A tam se stanou takové věci, že nakonec její fotky skončí další den na internetu. A na těch fotkách je nahá a zdrogovaná. A Emma to vlastně nemůže vůbec překonat, což je naprosto pochopitelné, protože tím se jí vlastně zhroutí celý svět, který dosud měla. Všichni si z ní dělají legraci, všichni jsou na ní zlí a pak se vlastně knížka přepne do vlastně období po roce a vidíme Emmu O'Donovanovou, která je naprosto odlišná té Emmě, kterou byla před rokem. Je bojácná, s nikým nemluví, skoro nechodí do školy a vlastně už na sebe vůbec nedbá. A jediné, nad čím přemýšlí, je to, jak moc byla zostuzená a kolik lidí na internetu viděli její fotky. A nemůže se s tím srovnat a řeší se tam vlastně obvinění ze znásilnění a tak dále. Já nechci úplně prozrazovat ten příběh, abyste si ho poté poslechli, popřípadě přečetli, ale říkám, tahle knížka je zase velmi důležitá pro dnešní společnost a pro to, jaké věci se v ní dějí. Takže si myslím, že bylo moc důležité tuto knížku právě i načíst. A samozřejmě, tahle knížka určitě nebude lehká na poslech, nebude lehká na přečtení a není určitě pro každého. Rozhodně ji nedoporučuji pro malé děti, doporučuji třeba až tak od 16-17, protože opravdu, co se v té audioknížce odehrává, co se tam popisuje, rozhodně není pro malé děti. Ale zase na druhou stranu je to velmi důležité, ale opravdu upozorňuji, že pro malé děti to není, ale je to velmi, velmi důležité. Druhou otázku spojím asi i s třetí otázkou, a to, jak se vám audiokniha načítala a srovnání s dubbingem. Takže pokud víte, nebo možná nevíte, já společně s mojí sestrou Áďou se věnujeme dubbingu už 11 let. Ale mým velkým snem bylo i načíst audioknížku. A povedlo se mi to 2x, za což jsem strašně ráda. A právě, abych tak nějak srovnala načítání audioknih s dubbingem, tak já jsem se toho před načítáním první audioknížky trošku bála, protože jsem se bála, že se nebudu moct oprostit od toho, jak se normálně dubuje, jak jsem na to zvyklá. Při dubbingu máte pevně daný obraz, pevně dané repliky, musíte se řídit přesně podle originálu, musíte mít přesně věty dlouhé, aby seděly na pusu. Ale u audioknih jste tak nějak svým vlastním pánem, protože vlastně nemáte žádný obraz, nemáte žádnou předlohu, máte před sebou pouze a jenom text knížky a je jenom na vás, jak to uchopíte. Musíte vy sami vědět, co asi postava v dané chvíli prožívala, jaké emoce máte dát do různých vět a jakou intonaci máte použít. Takže bych řekla, že odlišné to je, ne za stolik, ale přeci jenom nějaký rozdíl tam je.
Toho jsem se teda bála, ale jsem ráda, že po několika stránkách jsem to překonala. Samozřejmě vůbec neříkám, že moje načítání je dokonalé, to vůbec ne. Mám se ještě spoustu co učit a věřím, že praxí toho snad dosáhnu. Vím, že tam mám nějaké chyby, že stále mluvím příliš rychle a nějaké věty by šly říct si trochu jinak. Ale říkám, doufám, že se to praxí nějak vylepší, ale abych tuto myšlenku tak nějak ukončila, tak si myslím, že opravdu rozdíl tam je, ale ne tak velký a já jsem ráda, že se mi ho podařilo nějak překonat. No a další otázky už se týkají opravdu jenom audioknížek a to, jestli poslouchám audioknížky, po případě jakou zrovna mám rozposlouchanou, tak já se musím přiznat, že, ač je to asi paradoxní, i přesto, že miluji načítání audioknížek, tak jsem se stále nedostala k tomu, abych nějaké poslouchala ve volném čase. Jistě můžete si říct si, že je můžu poslouchat třeba po cestě, když cestuji do školy nebo mezi dabingy. To je pravda, na druhou stranu ta cesta trvá vždycky maximálně 3/4 hodiny. A já si nemyslím, že je dobré audioknížku, která má třeba 9 hodin, takhle často rozkouskovávat. Takže já si opravdu musím na to najít nějaký systém, třeba vydělit si nějaký čas, kdy budu opravdu poslouchat audioknížku. Zatím jsem na to úplně nepřišla, stále myslím si, že je to opravdu o tom zvyku. Takže já věřím, že k tomu jednou dojde, ale zatím je neposlouchám tak často, jak bych třeba chtěla. Nicméně jednu rozposlouchanou mám, a to 100letého staříka od Jonase Jonassona, kterou namluvil Martin Stránský, která se mi velmi líbí nejenom obsahem, ale i samozřejmě přednesem. Takže se na ní moc těším, mám se sebou asi hodinu, z celkových asi 8 hodin, takže mám před sebou ještě velkou část knížky, ale musím říct, že se to poslouchá skvěle, ten příběh je skvělý a doufám, že se někdy dostanu ke zdárnému konci. No a poslední otázkou je, jaká knížka by si zasloužila audioknižní zpracování. Tak já musím říct, že těch knížek je strašně moc a když se tak nějak kouknu do mé knihovny, tak si myslím, že třeba Malý život od mé, moje nejoblíbenější knížka Malý život od mé oblíbené autorky Hany Yanagihary. Stejně tak jako některé další knížky od Patrika Nese. Já vím, že bylo už namluvené Volání netvora, pokud se nepletu, ale myslím si, že i spoustu dalších knížek od Patrika Nese by si zasloužilo audioknižní zpracování. Stejně tak jako Hafo různých dalších knížek. Já si myslím, že audioknihy mají opravdu budoucnost a že samozřejmě stále mou nejoblíbenější činností bude číst papírovou knížku, bude číst knížku, kterou můžete uchopit do rukou, ve které si můžete listovat. Nicméně si myslím, že audioknihy jsou skvělou alternativou, když třeba nemáte tolik času, nebo když chcete poslouchat něco relaxačního, nebo když chcete poslouchat něco, co vám někdo přečítá. Myslím si, že je to opravdu skvělé a já jsem moc ráda, že jsem měla tu příležitost už dvakrát načítat audioknížky. Strašně moc mě to baví a děkuji vám za příležitost. Takže doufám, že vás toto kratší video bavilo. Děkuji Audiotéce za to, že jsem si mohla načíst knížku. Říkala si o to a doufám, že pokud si ji poslechnete, tak se vám bude líbit, nebo ať už na ní budete mít jakýkoliv názor, já budu ráda za váš poslech. Takže vám moc děkuji za shlédnutí tohoto videa a uvidíme se u příštího videa.